Takže čau lidi, tady Martin, tam jsou nového videa, dneska to je poslední facepack, který dneska můžu získat a já vám ukážu, kudy. Potřebujete jít k ramen shopu. Jo, tady, jestli můžeš koupit nudle, nebo jednoduše, jdete k ramen shopu. Já se jenom rychle vyměním mod. Tak, jdete k ramen shopu, tady je. Pod ramen shopu jdete rovně, jdete na tenhle ten most. Asi víte, kde je Acrobat Style. A asi víte, kde je Rasný Churiken Toss. Či Matabi Jin. Nebo Mao Tail Spirit. Nebo ten poslední tady. Guy Tail Spirit. A nebo Eagle Companion, ano. Tak tam, kde je Eagle Companion, tak hnedka pod tím mostem, kde je Eagle Companion, je i Nimbus Fate. Takže já se beru Mouda. A běžím tam. A uvidíte, kde to je úplně přesně jako. A hnedka tady u toho mostu, tak je to hnedka tady. Tady je takhle Eagle někde. A tady je i tady tenhle ten chuligán. Ninja Tools, počkej, Element a jak jsem udělal? G, F, Y a T, subabilitka a jdeme si dát Fire Shurikeny. Takže, a teďka jednoduše prostě zničit, dali jste mu 100 000, to chcete, čekáte tak a jdete do něj naběhnout, uděláte ražby. Vidíte, už je prostě skoro mrtvej, hlavně vás nezabije. Není jako skoro mrtvej, má furt 3 miliony, chápete? Jak jsem to chtěl říct, tím, že už je skoro mrtvej. Bum. Jak jsem říkal, snažíte se do něj jít na dálku. Jo, a vidíte, už má prostě málo. Teda, jako pro lidi, kteří to solujou, je to málo. Protože ví, že už když už mu ubrali milion, že už to prostě nějak tak dokážou. To stejnou dobu. Třeba jako pro lidi, jako jsem to tím pádem myslel tohle, co jsem řekl. Že když už víte, že už jste ho prostě trošku vysolovali, už víte, že ho vysolujete úplně. Nemůžete si nikdy být jistí na úplně 100%, ale můžete si být jistí aspoň skoro na 100%. Používá teda Tenkogu skill a používá jeden Renkogu skill. Jak si hodně lidí, co soluje, mohlo všimnout a vyplnit. Jo, ale vidíte, že jsem za 2 minuty ubral skoro polovinu a četněte minulý videa, kde jsem získal tyhle ty dva. Ten se mi bohužel nepovedl, což je velká škoda. Hantil jsem ho, ale nepovedlo. Duny. To je pro nás v noci v Čechách, takže jde se dá se dorechargeovat, či dát si R-ko. Nebo na čem máte nějaký skill prostě. A prostě do něj naletět a zaútočit tím myslím, jo. G. T. H. Y. F. A vidíte? Už jmenu 2,5 miliony. A jak jsem říkal, každý, kdo je soluje, ví, že to je úplně nic. Tak, healneme se. Použijeme tenhle ten skill. A můžeme jít do něj. Nebo on do nás, ať si vyberete. Můžete si vybrat, nebo on si vybere.
vždycky musíte čekat, že když už používá jakože tu jutsu animaci, že už to jutsu potom použije. Že už danou tu sub abilitku použije, třeba jako teďka. Já si, ano, to jsem přesně čekal, proto jsem taky odběhl. Hodně lidí říká, že je prej ten Nimbus nejlepší, takže se to teďka dozvíme. Jasně, varlatka. Bang, do něj. Háčko. A už aspoň vidíte, že já už jsem se to aspoň naučil. Nevím, proč ho ten drak netrefil. Hodně z vás mohlo vidět, že jsem do toho s tím drakem, že jsem do něj s tím drakem šel. Ale mi to asi úplně jedno. Oh, týpečku, neboli ten kogůr. Co tu děláš? Žádný laser na mě neplatí, jako jo? Auč, no tak to jsem. Ale mám 1,5 milionu, vidíte? A mám na to ještě 4 minuty. Ne 4, víc. Jo, takže to dám. Prosím tě, ty bys tady neměl být. Ty bys měl být tamhle na tom místě. Když jsem oslovoval, bylo to v době, kdy jsi měl 11 minut, měl 40 000 životů a ještě k tomu jsem byl asi prostě hrozně malý level a měl jsem mnou vymaxovanou Kuramu. 1, 28, 20, všechny stojí asi všechno úplně stejně. Potom se odemknu tohohle z toho fejta, to bude můj první fejt. Tak, já jsem zrovna chtěl říct, že a mezi tím, než mě to revivne, tak si to použijeme, nebo vybereme si quest, jsem tím jednoduše chtěl říct. Nedávalo to smysl, jak jsem to myslela, jako jak to slyšelo, ale myslel jsem to tak, jak jsem teďka řekl. Mohlo by se to, ano, já jsem s ním trefil, super. Jasně, já jsem totiž až moc daleko od něj. Můžete ho třeba trolit, že jenom na dálku prostě půjdete. To bych moc neradil, pokud máte Susanu, neboli prostě Samurai Spirita, tak prostě do něj nechoďte na dálku. A prostě ho meltěte jako já teďka. Vidíte, jak to dávám a toho prostě meltím. A vidíte, už jmenu se mu se 50 tisíc, což bude rychlovka na ty 2 minutky, nebo kolik, nebo dokolika já tě... Kámo, kam to jdeš, jako mě tam nenalákáš, já nejsem blbe. Já jsem mu to přeskočil, tu vlnu, nebo co to je. Už jsem pomalej, to mě ale nezabrání. Chce mu tě zničit, chápeš? Chápeš, kámo? Já tě jako, můžu být pomalej, jak chci, ale já tě furt zničím. Uf, vážně? Já jsem si trošku vlastně přeřekl. A zkusíme ho dát na dálku už. Takhle. Do toho rasem čurikem. Nebo třeba to. Já nemám dost či, tak proto mi to nejde. Rychle načarďovat či. Takže. H. G. R, F, Y, já jsem mačkal tečko. A teďka už jsi mrtvý, kámo. Jako rest in peace, baby. Neboli, kámo, neboli baby. Ne, mě necháš. To ti přikazuju. Že mě jakože necháš. Rest in pesos, bye bye.
Vydám asi screenshot. A už to video má 10 minut, což je super. Udělám si ještě jeden screenshot a jdeme se podívat, co on stojí, jestli není nějaký v závorkách speciální, a ne, není. Stojí furt stejně, jako všichni ostatní. A dneska já budu farmit, ať... A když už jsem o tom, když už jsem mluvil o tom Resent Shuriken Tosu, teďka mi dokonce skončil mode, výborně. Ježiš, já nenávidím tohle. Tak, oni dali bug, že takhle zase nemůže vypadat, jak kdyby se padali. Každopádně, code máte nahoře a tady takhle u těch liney je ten Rasten Shuriken Tos. Tady takhle někde je Maltail Spirit, kterýho já mám všechny, jak můžete vidět, jak víte. Tady je Havk Summon. Tady je Fate Spirit, který jsou hrozně easy na slovaní, podle mě už. Já už jsem mohl mít dřív jako Fate Spirita. No, já už jsem mohl mít tohle z toho chuligána, jenomže jsem ho neměl. Podívám se na kolik mám zítra hodin. Nemůžu náhodou vysolovat. Good, good, good. Vysoluju zítra oba dva Tail Spirity, já vlastně pojedu. Já zkusím poprosit, to je jedno. Tady je Guy Tail Spirit, tady přesně pode mnou by se měl spavnovat. A jo. Jestli prostě, takže pip pip pip.